Máš málo místa na stole, tak si tam udělej místo, že jo? Ale to jsem hledal tady to náplň. Hele, to se tady udělalo víc místa hned. Tož! Se tady zaskládá, ale jo? Sprejema. To je z jednoho důvodu, protože tu fixu už nepotřebuji. Spreje. Máme hromadu sprejů v ní. Máme hromadu sprejů. Všelijaký druhy. Jak to vzít jako ve zkratce? Máme spreje. Díky, naschle. Máme spreje. Kde začít? Můžu začít tím nejmenším. Nejmenší sprej je 150 ml Burner Chrome. To je prostě stříbrná, bez kuliček, která je jako suprová. Když bych si do toho stolu nežduchal, tak to bylo lepší. To je stříbrná bez kuliček, která je v dispozici ve 150 ml, ve 400, v 5 kg nebo v 6 kg. Je to prostě bez kuliček. Je na tom v základu široká tryska a prostě na nějaký rychlý pokrytí stříbrnou. Hodně se používá v grafity, jak jinak. Chroma černá, prostě základ, burner, prostě výborná, stříbrná. Samozřejmě trysky, jako vždy vyměnit, můžete si tam dát nějakou tenkou a jedete bomby. Takže chrom, jo. Když se bavíme o chromu, tak samozřejmě k chromu patří černá, je to tahle ta Burner Black, dřív se dělali ještě asfaltový černý, který samozřejmě máme k dispozici, ale prostě jestli chrom Burner, tak Burner černá. Je to nejhustější černá. Co máme? Důležitý je u té Burner černé pořádně to promíchat, stříkat, samozřejmě namalovat si, co je potřeba, dá se vyměnit tryska, je tam v základu široká. U té černé důležitý je, pokud vám tam zbyde, nebo pokud jenom ji rozstříkáte, tak na konci otočit vzhůru nohama a prostříknout. Aby se to vyčistilo. Hele, to si tady ukážem hned. Proč prostříknout? Sprej, jak funguje sprej, jo? Když jste to nevěděli, se musí zamíchat. Vevnitř jsou kuličky, které ze mě vypadly někde tady, mám bokem daný. Kde jsou ty, no jedno. Tak jsou tady kuličky, je tady nějaký barva, která je usedlá, jak jsem tady ukazoval. Usedlá je barva, takže vevnitř je barva, je tam nějaký pojivo, něco a je to potřeba promíchat. Sprej vždycky i ten bez kuliček je potřeba promíchat. Jo, takže pořádně promíchat, ať se ta barva promíchá. Rozklepat to, se už jedou kuličky, stejně jako tady. Promíchal se málo, no tak jsi promíchal málo. Musíš promíchat tolik, dokud tam neuslyšíš žádná ty kuličky. Pokud ovšem nemáš chrom bez kuliček, jo, ale pořádně to takhle proklepat, rozejbat to a fakt to klidně minutku, 2, není problém. Čím víc se to promíchá, tím víc se ta směs celá zamíchá, že jo. Takže potřeba pést promíchat. Co jsme se bavili? Takže je to plný a když se zmáčkne, tak samozřejmě je to natlakne, takže plyn tlačí barvu tady tou hadicí ven. Proto sprej špatně funguje v téhle poloze, protože barva se rozlije tady a už to moc tam netlačí a nedej bože vzhůru nohama. No a to jsme u toho, vzhůru nohama, čištění spreje. Dost často to lidi nedělají, já to taky nedělám, ale u Burner černé a u těch hustějších akrylových sprejů, jako je třeba Coversol Water Based, i ten One for All je dobrý. Ten sprej po použití dostříkáte, víte, že nebudete používat, prostříkněte ho. To znamená, že barva se otočí, barva je tady zůstane plyn, vzduch s plynem, nebo jaký vzduch, že jo. A vy zmáčknete a vystříkáte to, co je tady v té hadici. To je to nejdůležitější. Hadice, tady je ventil, aby se to celé pročistilo. Jakmile přestane stříkat barva je vyčištěná, můžete ji vrátit, ona se tam znovu nedostane a barva je připravená k znovu použití. To je fakt důležitý. Burner Black, otočit zhůru, prostříknout, dokud nezačne stříkat plyn nebo vzduch, že jo, whatever, you name it. To je důležitá věc, jo. Takže takhle vypadá sprej zevnitř, hadice, barva, tryska, jedu. Takže Burner Black, Burner Chrome, Burner Black. Další klasická, ikonická řada je Belton
a.k.a. Molotov Premium, a.k.a. Belton, 400 ml, budou i 6 kg zpátky, byly kdysi 6 kg, já mám tady někde schovanou. Molotov Premium, starý design, nový design, vylepšená receptura, měkký ventil, u těch starých je pořád ještě starší tvrdý ventil, takže některý fančmechry bolí ruka, takže tohle je opět nová receptura 2021, vylepšený, má to nový design, má to tady i název na vršku, má to název i tady, ještě to bude vylepšený, bude název i ze spodu, kdyby se je zašpinil. Co si budeme povídat, ty vršky, to je taková chylová pata, když se to ulomí, whatever, vršek prostě, ale je to tak, já to nezměním, to je v pohodě. Takže Molotov Premium, 275 odstínů, 15 transparentních, 8 neonových, 2 průhledný laky a 252 barevných odstínů, což je pravděpodobně téměř jistě největší škála ve hře v graffiti sprayích. Molotov Premium ve hře od roku 1999, kdy začal s nějakýma 79 odstínama. Molotov Premium spray. To je klasický spray, výborná UV odolnost, protože to obsahuje AutoK, 4násobně drcený pigment. AutoK je prostě autolaková věc. Vyrábí to Kvasný Group, která vyrábí prostě spray pro automotiv. A to je prostě velice dobrý základ. Je to nitroalkydová báze, polomatná. Hodně lidí si to bere a hodně lidí si to nebere. Říká, je to drahý spray, radši si koupím tady levnější. Jasně, ale můžete si klidně koupit levnější spray, mě to fakt nevadí, prostě vadí. Ale tohle je prostě fakt záruka kvality. Když třeba děláte zakázky a potřebujete, aby ta barva víc vydržela v rámci UV odolnosti, aby nebledla, tak se pojďme bavit o tomhle. Můžeme se bavit i o jiných, ale tady nebudu tát jiný spray, když prodám Molotov. Molotov rozhodně, kdyby ten Molotov byl tak hrozný, tak opět to se neprodává, když to nefunguje, tak se to neprodává. Nazdar. Takže Molotov Premium, 250 odstínů, starý design, nový design. Jedem. Co tady mám dál? Zapomněl jsem na něco. Nezapomněl. Coversol Colors, černý obal, černý logo. Pořádně promíchat. 90 odstínů. No, kdybych nekecal. 45 odstínů. Tohle rozmíchat, to taky. Jo, je fakt potřeba tomu nechat, nebo to nechat otočený do nohama a pořádně se to rozmíchá. Molotov Coversol. Je to to samé, co Molotov Premium v podstatě, akorát je to víc natlakovaný. Je tam nějakých 10-12 odstínů s HO recepturou, což tenhle není. A ta high opacity receptura je, že to samozřejmě víc kryje, je tam trocha akrylu. Finish to má relativně stejný, takže když není v Molotov Premium, tohle vychází z odstínů z Molotov Premium, Molotov Coversol Colors, měkký ventil, v základu FatCat, Molotov Coversol Colors. No, když jsme u Coversol Colors, tak nemůžeme skončit než Coversol Water-Based. Vychází v podstatě tady z tohohle One for Allu, k tomu se dostaneme pak, ale Coversol Water-Based, tady to píšou, matný, akrylický, rychle sknoucí, nízko páchnoucí, vysoký tlak pro interiér i exteriér. Je to super na zakázky do interiéru, protože co? Protože je to na vodní bázi, místo ředidla je tam 85% vody, stejně jako v tomhle One for Allu. Tady je 90 odstínů v základu oranžový FatCat na metro, domů, prostě do autobusu, anebo třeba na záchod. Coversol Water-Based, taky prostě krásný spray, fakt to fachá. Má to větší vydatnost než na klasický spray, protože to akrylátová disperze. Bam! Molotov One for All. Nízký pach, tady to píšou, rychle sknoucí, téměř pro všechny povrchy. No jasně, jaký je rozdíl mezi tímhle a tímhle? Oba dva jsou na vodní bázi, oba dva mají 85% vody a mě tady sedí za uchem, to není svrap a oba dva jsou na vodní bázi, tenhle jsme pomalu, takže s tím jde blbnout a dá se to nastříknout a dá se s tím ještě dát, protože to jsme pomalu, takže prostě můžete s nějakou houbu, mokrý štětec, voda, můžete si jenom nastříknout do vrchu, smíchat s vodou, do vršku, smíchat s vodou, štětec, namočit, jet, tohle s tím jde mnohem líp,
než tohle. Zároveň tohle je fakt flexibilnější, nevypraskává to tolik, tenhle vůbec prostě díky jeho nejjemnější atomizaci má to fakt mega jemnou strukturu a nepraská. Což se nedá říct úplně o tomhle, tenhle spray je trochu jednodušší, ale na nějaké jednoduché věci, co se týče praskání, vždycky záleží na tom, jak je tlustý nános barvy. Jo. Takže Water Basic, One for All, pomalu schnoucí, 24 odstínů, Coversol, 90 odstínů, vodní báze. Si to tady musím dát bokem, ať se nepomíchá. Hele, Flame Blue, Flame Orange. Jak říkám, německý know-how, řecká fabrika, děláme 120 odstínů Flame Blue, nízký tlak, měkký ventil, Flame Orange, vysoký tlak, měkký ventil, fat cap ve základní výbavě, na rychlé aplikace super, nedoporučuji začátečníkům, zároveň doporučuji, potřeba si vyzkoušet všechno, co to umí, ale dá se na to dát tenká tryska, že jo? Ale s tím fat capem to samozřejmě jede a rychle to mizí a nějaký nastříkávání úplně lepší tam dát nějakou pomalejší trysku a to máte pěkně slitý, protože když je tam široká tryska, máte větší možnost toho, že vám to bude stejkat ta barva. Takže Flame Orange, Flame Blue, akrylová báze, mat, od každého 120 odstínů. Je to fakt krásný, jednoduchý spray s měkkým ventilem. Co k tomu víc říct? Prodáváme, jedem. Když jsme u Flame Orange 400 ml, tak máme teď nově 500 černou. Fat cap 500 ml vydrží víc, protože je tam o 100 ml víc než tady ve 4 kg. Bomba. A potom přichází booster. Novinka. Booster kdysi dávno Molotov dělal booster, pak ho neudělal. Booster und das ist das fetteste Material, was es je gegeben hat. Tak máme booster v 500 ml černá chrom a má to tady tohle super širokou trysku, opačný ventil a dělá to fakt širokou stopu. Kdyby si chtěl nastříkat vrata, tak si určitě nevezmu booster, ale vezmu si burner a dám na to nějakou jinou trysku. Takže to je tohle. Pak jsou tady nějaký další spray, ale tohle je nějaký to základní spektrum, který my máme a který se dá používat. Technologie, prostě stříkání spreje je naprosto skvělá, protože téměř na jakýchkoliv povrch nanesete barvu vzduchem, v závislosti tím, jak moc to tlačíte, jak moc prostě to teda mačkáte, jak daleko jste, jak je ta barva natlakovaná, co tam máte za trysku, co to je za povrch. Je to jako dost praktický, někde na nějaký nerovnosti něco zastříkat, zamaskovat, je to super. Zároveň to nikdy neobstojí v konkurenci štětce a barvy v plechovce. Protože štětec namočíte, když máte dobrý štětec, namočíte štětec nebo váleček a dá to tolik barvy, co spray nikdy. Spray dává fakt strašně tenkou vrstvu, ale zároveň prostě funguje taky. Jak jinak bychom si mohli vysvětlit, že se prodává tolik sprayů. Protože spray jako vynález je naprosto fantastický. Máme na našem blogu i sekci historie, jak vznikl spray a to je taky velká věc. O tom si třeba zase můžeme povědět jindy, protože už tady mluvím dost. No, takže tohle jsou spray a to jsem já, tady Molotov Praha, in the house. Už to stopni, ty vole.